Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Hry Kingdom New Lands. Přežili jsme. Krvavý měsíc. Máme měšec plný zlata. Loď se nám postavila. To znamená, že můžeme vyrazit na cestu na další ostrov. Myslím, že jsme poslali minule i rytíře, takže ti už by měli razit. Počkej. Proč je to zavřený? Prosím pěkně, pane bankéř, máte volno? Proč máte volno? Vy nemáte mít volno, vy máte pracovat 24 hodin denně. On mi zavřel banku, parchant. Ale to nevadí, my si tady vezmeme od našich starých, dobrých, spolehlivých farmářů jeden zlaťák, dobře? Máte někdo ještě něco? Ty máš určitě, ježíš, vy toho máte. Tak, to máme zlata. Že ho můžeme házet do vody. Úplně bez problémů, tady je další zlato. Tady máme zbytky z té naší lodinice. A no, to je skvělý, hoši, já to ale brát nemůžu, víte, protože to padá. No, teoreticky vypadá, že můžu, ale tak, naše lodička teda pluje velice, velice rychlým tempem. Velice rychlým tempem. Počkej, oni to sbírají, ty zlatě. Víte co? Já bych mohl jim dát zlaťáky a oni si to vezmou. Tenhle si už nevezme asi. Ale tamhle ti si to vezmou. Kolik toho můžou mít? Chválně. Vezmi si to. Co si nevezme, to vezmu já. Vzal si to. Ten už nevezme. A když potřebuji, můžou mít tak asi tři, ne? Tři zlaťáky, možná čtyři. Tak výborně, to jsme jim dali. A vrátíme se zpátky, budeme sledovat, co se děje v našem táboře ještě, protože stejně nic jiného v podstatě dělat nemůžeme teďka. Čekáme, až se naše loď dostane. No, to si nechte teďka. Až se dostane k molu, to bude trvat. Teda. To bude trvat zase nějakou dobu. Mě zajímalo, jestli se dá ještě něco udělat. Asi se už nic úplně jako udělat zřejmě nedá. Můžeme maximálně zautočit na ten portál, což zase jako proč. Tady koukám, že byl nějaký útok asi. Můžeme vyměnit koně za černýho, jenže to bych si musel někde asi přečíst, co dělá černý kůň. A to se mi teda opravdu teďka nechce. Jednak by to přerušilo nahrávání a jednak tady bych prostě měl po přijetí k tomu koni mít někde nějaký tip, tool tip, který by mi řekl, what's a go? A ten tady chybí prostě. Já zase jako na druhou stranu chápu tu ten styl toho, to je strašně mi připadávají ty peníze. Postavíme zeď novou, tak. Chápu ten styl toho Kingdom, že prostě je to hra, kterou fakt, jako víceméně tak na 95% objevujete úplně sami. Na začátku vás to akorát naučí, že šipka doleva vás pošle doleva, šipka doprava vás pošle doprava a šipkou dolů házíte peníze. To je všechno. Že máte postavit lučišníky, stavaře, lučišníci střílej, stavaři staví. A to je všechno, co vám ta hra řekne. Tak, můžeme se podívat. Kam se nemusíme podívat, protože tady, hele, počkej, tak dáme nějaký peníze možná. Vem si to. Tak, to nestrácíme. Máme plný měšec zlata, cestou navíc ještě stejně narazíme na nějaký zlaťáky, co tam jsou. Takže je to úplně zbytečný. Zbytečný to mít úplně naplno, ten měšec. Střídají se tady roční období, co jsme zjistili, ale asi jsme se k tomu ještě nedostali. Tady v tomhle, zrovna na tomhle konkrétním ostrově. My jsme museli zřejmě tady skejsnout deal. Ne. Dostali, je podzim. Je podzim, prosím pěkně. Už nám to opadává, listí. Stromy změnily barvu. Rudou mají teďka. To možná něco věští.
Tady máme portál. Za portálem se nachází... Ty vole. Hoši, tak to nebude tak jednoduchý. Hoši a děvčata. Počkej. 22? Tak, teď otázka. Teď otázka. Objevili se, protože jsem provokoval zase, anebo protože prostě se objevili a v tomhle dni se mají objevit. Protože když si vezmete, tak já jsem minulou tu sérii měl tak nějaký 22. 3. den, kdy začali tyhle parchanti útočit. Tak, uvidíme. Je, to přepadává. Měl být snad v pohodě. Palte! Palte, salva, katapult. Au! On vlastně může házet ty šutery, ten šmejt. Nice, ty bláho. Ale zásah katapultem. On může házet ty šutery, vlastně, já jsem na to zapomněl. Ty kráso. Doufám, že nikoho nezabil. Vypadá to, že ne. No, tady v podstatě vlastně zabít ani nemůžete. No, nebo vlastně můžete. Můžete zabít. Ty lítající potvory přece zabíjejí ty vesničany, ne? Oni je seberou z těch věží i ze země. A v podstatě jako odnesou. Máme málo pěšáků totiž. Já mám takový pocit, že tady... Jo. To je prostě naskriptovaný. Víte, že už není den a že už se dostáváme asi do fáze, kdy ta hra... A ne, už je den, dobrý. Tak proč na nás šla? Já jsem možná... Buď jsem vyprovokoval ten portál tím, že jsem tam moc, jako... Moc jsem tam okounil. Démoni se naštvali, jim čumím do okna a... Rozhodli se mi ukázat, jako, že ne, šmírování nebude. A poslali na mě tohle šmejda velkýho. Krapec jsem se lekl toho. Hele, dáme jim šanci bojovat těm našim chudákům, co tam zůstávají. Oni stejně, námořníci, kteří snad už jsou u toho mola, ježišmarja, doufám, že už jsou u toho mola, tak mají zlaťáky nějaký sebou, jednak lovili cestou, nepochybně, jednak jsem jim něco nechal, takže ne, cože, oni jsou teprve tady. To ne. Ale schválně, vyzkoušíme, zaplatíme si to, ten portál, a vyzkoušíme to, podíváme se doleva, na ten nepřátelský portál. Zdali pak tam bude něco vidět, nebo nebude. Zkusíme se dostat s tímhle portálem, co nejdál vlevo to půjde. Tak. Jdeme, rychle. Sochas, farma. To je peněz. Osada. Ne. Už to umírá. Tak tam se nedostaneme normálně. Au, z toho mě bolí oči. Au. Nemůžeme se podívat doleva. To je škoda. Tak ale přidejte. Hele, rytíři, nemohli byste taky jako zabrat trošku tam? Přidat ruku k dílu? Co? Asi ne, že? Ach jo. Ach, jichovej. To pojďme zatím ještě, můžeme to ještě aktivovat? Nemůžeme to aktivovat. Protože tady bude tábor a pak by měl být ještě most, že jo? A pak by mělo být molo? Tak nějak by to mělo být? Nebo už tam není most? Už tam rovnou molo. Já si říkám, jestli jet ještě zpátky, anebo jestli už to nemá cenu. Už to nemá cenu, kašlem na to. S bohem, lůzři. hello, ok, tak se můžeme podívat.
Je tady most, já jsem to věděl, že tam je most, ale hnedka je tam molo, takže to není zase taková, taková štreka úplná. My jsme tady už, jenom překročili most a pak už je to kousek, tak to je v pohodě. Dobrý, no, ale stejně to bude trvat hodně dlouho, takže tady budeme tak nějak jako pomaličku pojedeme. Tady se mi zželelo tohle chudáka, tak ty máš penízek, už do tábora. Budou mít větší šanci na přežití tam. Možná bychom se mohli vrátit cestou ještě a vzít tam nějaký ty peníze. To leda, to je jediný co, proč bychom se vraceli. Vezmeme tam ty peníze, co jsme tam nechali na zemi. A snad budeme mít i peníze, co jsme nechali těm stavařům na převoz. Den 24. To akorát tak stihneme před tím dalším krvavým měsícem, který bude docela masakrózní zřejmě. Který bychom asi jen tak možná... Ale jako asi přežili. Tam budou nějaký ty lítající šmejdi, budou tam nějaký ty obři, možná jeden, dva. Zřejmě bychom to přežili. Myslím si, že by se dostali přes tu první zeď. To si myslím, že jako to by asi probourali. Ty blálo, tady furt. Furt tady hoši lovějí. Myslím, že bude stačit, ne, asi to už přepadává. No ale ještě tam je místo v tom měšci. Ale nějak to divně padá. Tak to necháme, takhle to necháme být, zbytek vám necháme, mějte se tady hezky, snad vás nezabijou, vypadá to, že asi jo, ale to už je mi jedno. jedem dál, tady by měl být ta mítinka, tady se načepujeme. Načepujeme dobrý travičky. No a ti naši už by snad měli dorazit. Už by snad měli dorazit na molo konečně. To je trošku zdlouhavý. To jako asi v těch dalších ostrovech si myslím, že to zřejmě bude mít nice. Bude mít docela takový jakoby dramatický efekt, že člověk prostě třeba bude tlačit tu loď, bude se snažit dostat k tomu molu a v patách mu je horda těch démonů, protože prorazili tu obranu tam a snaží se dostat takhle sem. Je to možný. Je to v podstatě závod s časem, že jo, ta hra. Ty ostrovy. Tak, co je za den? 24. Ještě. Vždycky v tom 20. nebo v tom dní před temným měsícem se spustí hudba. Já mám už vždycky dojem, že to je ta zlověstná, ona to není. To je prostě jenom normální hudba, se najednou spustí z ničeho nic. Tak, hoši, posledních pár metrů. Berte to jak maratonci, ty vždycky při posledních pár metrech zrychlejí na neuvěřitelný tempo. Pomalu až na sprinterský, takže schutí do toho, pánové. Šup. Možná jsem si měl pořídit nějaký biče. To by taky nebylo vůbec špatný. Mám taky jeden, dva biče. Trošku je motivovat. Furt střílej na něco. Hele, to je zajímavý, že tady najednou můžu kácet stromy. No, mám to je udělaný tak, že ty okrajové stromy můžu kácet. Jo? Znamená tyhle ty tři, vždycky nějaký jakoby zhluk, to je to naprogramovaný asi tak, že nějaký ten zhluk těch stromů na kraji toho lesa, víceméně nějaký ty zóny, můžu pokácet, což jsou tyhle ty tři stromy. Ale tyhle ty už pokácet nemůžu, protože už jsou vevnitř. Už jsou uvnitř té zóny. Tak, sakryš, je noc, mlha, já mám takový neblahý pocit, takový hrozný tušení, že se ztratíme. Tak schválně, jeden, dva, tři, všichni tři rytíři, my budeme mít na jedné straně čtyři rytíře, teďka v té další, jestli teda se tam vůbec dostaneme. Tada! Výborně. Asi někam 24, to je krásný. Zřejmě asi někde ztroskotáme, protože mlha, že nevidíme ani na špičku nosu. Tak. Oho, OK. Takže se jo, takhle, ono to je jakože ostrov, jakože má myš, no to je škoda, jako ten ve prostřed, že tam jsme začínali, pak vpravo je ten kůň,
teď jedeme nahoru, jak ukazuje ta šipka, my si můžeme, jo jasně, my můžeme přepínat jenom takhle. Proč se můžeme vrátit na ten původní? A proč nemůžeme jít na ten druhý? Na něm jsme teďka asi, že jo? My si můžeme vybrat teda kam po... tak jdeme sem, šipka dolů. A už jsme tam, výborně, tak akorát ještě stíneme v tomhle díle začátek. Jo, teď zase ovšem zjistit, kde jsme, kde se nacházíme, jestli vlevo nebo vpravo, respektive kde je náš tábor. Hele, tady je mítinka, tady to fight, tady je zeď. A tady se nacházíme. Paráda, paráda, paráda. Jdeme, rychle stavíme, stavíme, stavíme. Možná bychom teoreticky mohli stihnout... Víte co? Já musím postavit asi tyhle sty, co prvé, parchanty. Mohli bychom stihnout... Hoši, co je? Dělejte, běžte si pro ty nástroje. Hradby postavit tak, abychom je nemuseli stavět, že jo? Pomocí vylepšení toho tábořiště. Člověk by se mohl taky někdy vyžvejknout. Dobře, tak jak to tady vypadá? Tady máme zeď, věž. Věž zeď. Můžeme kácet. Farma je tady, to je docela dobrý, ale truhla. Truhlu bychom tady nechali, můžeme tady nechat truhlu, přesto bude docela dost peněz. Aby mi nepřepadly nějaký zbytečně, ne, dobrý, nepřepadly. No jo, jenže tady je už zase, to rovnou koupíme. Okej, hele, tady je zeď, věž. Oh, portál, dobře, tak tady je portál, to je fajn. Kůň je unaven. No, tady můžeme pokácet stromy a tady už ne. To přesně takhle to funguje. Takže levá strana není vůbec marná, ale problém je, že bychom se museli rozšířit hodně daleko. Je to podobné jako na tom druhém ostrově. Je tady dobrá obrana v rámci tady tohodle. Vejzeď. To je luxusní, ale vejzeď. Tak. Můžeme to upgradeovat konečně. Tak, suprově. Můžeme to upgradeovat znova. Může mi to někdo... Proč to nemůžu upgradeovat rovnou? Doufám, že teďka nebudou jako útočit. Tady je taky, vejzeď. Tady je farma, dobře. Tady máme loď. Tady je mrtvá královna. A tady naverbujeme vidláky. Dobře. Tady je... bílej kůň. Zkusíme bílýho koně. Já! Koníku! Bílej koníku! Novej koníku! Utíkej! Zdá se mi to nebude něco pomalejší. Hoši, vy to asi nepřežijete. Mám kej neblahej pocit. No, přežijete, ale já přijdu o zleťák, no. Bomba. Utíkáš pozdě, ty blboune. Zachraňovat tě nebudu. No. Ach jo. Takže útočej, tak to je blbé. Jsem myslel, že útočit nebudou. Palte, to bychom měli v pohodě se zvládnout, ubránit. Můžeme, počkej, budeme stavit, nepotřebujeme čekat. Dobrý, můžeme stavit. Haha, máme palisády. Výborně, to se nám hezky postavilo. Znamená to ovšem, já jsem se nekoukal tady vpravo, tady máme teda hnedka farmu, což je paráda. Ale máme tady nějakou obranu? Máme tady věž, to není paráda. Máme tady tři věže, to je trošku lepší, ale tady je ten tábor. Tady by to šlo ubránit, teoreticky. A tady by to šlo ubránit. Jedna farma vpravo. Jedna farma, kterou můžeme ubránit, takže OK. Začneme asi kácet pomaličku, polehoučku. Na téhle straně. Potřebujeme stavaře nějaký. Potřebujeme věže. Potřebujeme lučišníky. Tak,
Počkej, věš, že já nemusím stavět, ty blbouné. Ty by se měli postavit pak sami, že jo? Taky. Taky. Hoši, musíme začít lovit. No jo, ale víte, co je největší problém? Že tady vlevo není žádný tábor. Jediný tábor je vpravo. To je blbý, tady jsou dvě farmy. Který ale neubráníme, protože tady není žádná kombinace věž zeď. Tady jenom věž. Samotná, až tady je zeď. A to je blbý. A tady je zeď. Tady to zase, nalevo je to zase blbě udělaný. Tady to, až tohle, co to je fajn. Až tohle, co to je fajn, telekom. Ale tady je hnedka, mám nějaký pocit, jo, tady je hnedka portál, což je docela blbé. To bychom prvé museli zničit ten portál. A pak až to tady postavit, zřejmě. Ty útoky by... Nevím zase, ale zase jsou tady dvě farmy, jo? To je výhodnější. Jsou tady dvě farmy a my nebudeme muset ničit tábor pro lidi. Kam střílíš? Tady je, pal. Ježíš, kam střílej? No, horší je ovšem to, že horší je ovšem to, že já furt nevím, kudy. Kudy pojedeme? Kde je molo? To budeme muset zjistit. Tak, výborně. To se nám postavilo. Máme teda kamenný zdi, máme věže. Paráda. Jednu jsem teda zbytečně postavil, což byla moje chyba. Teda jsem si to neuvědomil úplně. Ale budiš. Tak, hele, tady už můžeme postavit farmu. No, můžeme postavit farmu, ale musíme postavit k ní obranu. A abychom postavili obranu, tak musíme zbourat tady tenhle ten tábor, což se mi teda rozhodně nechce. My budeme muset přijít na jednu zásadní věc, a to, kde je molo. Protože to pak rozhodne o tom, kde to všechno postavíme a na jakou stranu se budeme soustředit. Já bych docela byl i pro tu levou stranu, že bychom teďka se pokusili v rychlosti zničit portál vlevo. Co nejrychleji to půjde. Třeba lučišníky. Hodně lučišníků teďka, aby lovili. Pokusíme se, jestli bude portál vlevo, teda molo vlevo, tak zničíme levej portál. To je jasný. A je to easy. Pokud bude molo vpravo, tak je to trošku... Tak je to trošku takový jako horší, no. Protože ničit oba portály se mi jako zdá trošku zbytečný. A tohle se mi taky nechce teďka ničit, protože přijdu o tu chajdu. Tady postavíme jednu farmu, druhou farmu. Jenže to ubráníme až dál, což je blbé. Opět prekérní situace. Opět je to takový složitější, že? Jednoduchý to asi nikdy nebude. To by byla totiž velká nuda, kdyby to bylo jednoduchý. To by byla velká nuda. Tak, hoši, běžte lovit. Za co vás platím? Výborně, že bychom mu dali peníze nějaký tomu bankéři teďka, nebo si necháme peníze na verbování, máme něco, nemáme nic. Rozšíříme to tady, zatím to nebudeme rozšířovat, máme tady lovné pláně. Můžeme pokácet tyhle stromy, určitě můžeme pokácet tyhle stromy, protože stačí nechat jenom tenhle ten jeden a to nám udrží ten tábor. Jo, a já bych se mohl podívat ještě doprava, já jsem vpravo nebyl, takže to bude naše poslední věc, kterou dnes uděláme. Podívám se doprava. Vpravo uvidíme, co se nachází. A samozřejmě tam bude portál, že jo, to je jasný. Ale co se tam nachází dále? Podíváme se za... Hele, tábor! Před portálem ještě. Tak to je paráda. A truhla. No, luxus. A dost zlaťáků teda. Dost zlaťáků. A portál. A je aktivní. Okej. A je dost daleko teda. Zase, je dost daleko.
No, další věc, můžeme to taky risknout, že? Můžeme taky prostě jít doleva. Můžeme to risknout. Ní, chci si mi to riskovat? Moc ne. Nevím, to je každopádně věc, kterou budeme muset rozhodnout až příště. Teď už na to není čas. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze Hry Kingdom Newlands. A my se uvidíme zase někdy příště. Hele, bezdomovci, super. Tak, čau.